Také to robočas do kusodice. Tyhle dve. Ten padány z neždědy péče, rážniče. Vrchunské děla. Parštimán. Je spucan. O, kukpa to deší. No to se to pravo rážničí. Sočen, super začiněn, vrchunsk. AB testing, bučke na ponvi, ali direkt na gelo. Mi se živi se s česnom in podinovim poljem. 3 weeks later. Jezus Maria, bi rekel zverčka. We'll be right back.